Pozor, pozor, přerušujeme pravidelný program kvůli mimořádnému hlášení. Z věznice Birkenau, 10 km od Baden-Badenu, utekl před týdnem Gaston Hausbauer, usvědčený z vyloupení banky. Herr Hausbauer je 185 cm vysoký, štíhlé postavy, má zrzavé vlasy, upřímné oči a hladce oholenou tvář. Zvláštní poznávací znamení, jizva na levém varleti. Za každou informaci vedoucí k jeho dopadení je vypsaná vysoká odměna. Policii můžete kontaktovat na čísle Vy musíte být jistě kapitán Bera. Dovolte prosím, pomohu vám s těmi zavazadly. Děkuji, budete velice laskav. Ale opatrně s tím harampáním, co v tom samé důležité věci. Samozřejmě, pane. Podívej, Františku, není to nádhera. Je to tu ještě mnohem hezčí než v tom katalogu. A ten překrásný výhled. Všude je tak krásně bílo. A ty úžasné dekorace. A tohle. To musí být jistě míšeňský porcelán. Není to nádhera? Já jsem tak strašně ráda, že jsme jeli na tu dovolenou zrovna sem. No, to já taky. Máte nějaká zvířata, pane? Můžete mi říkat Helmut, mladá paní. Pane Helmute? Bohužel ne. Můj otec tu sice kdysi choval bránu. Bráno, slyšíš to, Brane? Brána? Ten se dá taky ochočit. No to jsem z toho. A já. Moc šikovné zvíře to bylo. Dokonce i mluvit uměla. Byla radostný poslouchat. A co se s ní stalo? No, co by? Chci říct, to je dlouhá historie. Když dovolíte, tak vám ponesu ta zavazadla do pokoje. A nechcete s tím nějak pomoct? Ne, já to zvládnu. Poslyšte, mohl bych mít jednu otázku? Ale jistě. Ve vaší rezervaci mám napsáno, že s vámi měla přijet ještě jedna osoba. Ale ať se dívám, jak se dívám, nikde ji tady nevidím, jste jenom dva. Je ta osoba tady snad někde s vámi? No, víte, ona je tu s námi. Ale ještě je teprve na cestě. Už chápu. Tak to pro vás, pro všechny musí být jistě velmi radostná událost. A bude to chlapeček? Nebo snad holčička? Františku, ten člověk si myslel, že ty a já spolu čekáme miminko. No, vypadáš na to. Ty máš hloupé nápady. Já že mám hloupé nápady, podívej se na sebe. Celá tahle dovolená, to rozhodně můj nápad nebyl. Ale nech toho. Slíbil jsi mi, že se o tom už nebudem bavit. Doma jsme si přece všechno vyjasnili, ne? Tím bych si nebyl tak úplně jistý. Já jo? Říkal jsi, že mám pravdu. To si moc dobře pamatuju. Protože jsi mi chtěla vypnout fotbal. Takový mučící metodám by snad podlehl každý muž, ne? Když jsou ty moje metody tak účinné, tak byste je mohli používat u vás na stanici. Aspoň byste konečně něco vyřešili. No vidíš, sama to teď říkáš. Nemůžu si jen tak v zimě odjet někam na dovolenou, protože na stanici je pořád spoustu práce. Od rána do večera tam něco dělat. Jo, a co třeba? No, však to znáš, takové ty klasické vánoční záležitosti, jako třeba krádeže vánočních stromečků, nebo rvačky v supermarketech, nebo třeba takové požáry. Požáry? Připadáš si jak nějaký hasič? Vypadáš leda tak jak nějaký šašet. A proč máš na sobě zase tu hloupou uniformu? Nosíš ji všude. Do práce, na nákupy, na návštěvy, do postele. To v ní budeš i lyžovat? No. Nebo si snad myslíš, že tady dojde k nějakému zločinu? Protože jestli... Nikdy neříkej nikdy. Viděla jsi někdy slečnu Marplovou? Ne. Nebo toho Belgičana, jak on se jenom jmenuje? Poirot? Těm se to stává každou chvíli. Vždycky přijedou někam na zámek, na parník, nebo na horskou chatu. No a než si stačí vybalit zavazadla, bum, přijde první vražda. A pak druhá, třetí. A než se člověk naděje, je to všude samá mrtvola. No tak to jsem si mohla myslet. Člověk vás 5 minut nechá bez dozoru a vy už začnete mluvit o mrtvolách. No, že vám není hanba. A co ty tam tak stojíš? Někdo musí odnést ty lyže do sklepa. Já se s tím tahat nebudu. Já mám housera. Když už jsi zmínila ty ptáky, mami, věděla... Majitel chaty se o to jistě rád postará, maminko. A to si říkáš muž. Dělej!
konečně. Jak pak se ti to líbí, Alžbětko? Je to naprosto překrásné, mami. Já jsem tak strašně ráda, že si na nás naléhla. Ať jedem na tu chatu zrovna sem. Je to tu takové romantické, nemyslíš? Ano. Já mám vždycky pravdu. Vždycky. No a co ten majitel hotelu? Jak vypadá? Je hezký? Je mladý? Má ženu? Má děti? Jak to mám asi vědět, mami? Viděla jsem ho ani ne minutu a ty už se mě ptáš na takovéhle věci. Ale na vytvoření prvního dojmu přece minuta úplně stačí. Říkali to v nějakém pořadu na Nově. To je on. Ne, to bude asi nějaký host. To nevadí. Haló, pane? Ano, madam, co pak si přejete? A přijde mi, že vás poznávám. Co? Nejste vy ten? To si mě určitě s někým pletete. Poroučím se. To byl ale zvláštní člověk. Koho máte na mysli, madam? Takový podivín. Držel v ruce knihu. A když jsem na něj promluvila, tak ani nepozdravil a utekl pryč. Aha, tak to bude jistě on. Kdo? Ale jeden z našich trvalých hostů. Povězte nám o něm něco víc. Víte, on je takový, jak se to u vás říká, taková podivná existence. Přijel jsem v létě, naprosto bez ohlášení a zcela mimo turistickou sezónu. Myslel jsem si, že je to snad nějaký cestovatel nebo milovník přírody. Víte, on se u nás občas někdo takový zastaví. Ale ne. Ten člověk sedí celou dobu jen ve své cimře nad nějakou starou tlustou knihou a čmáná všude hieroglyfy. Ostatně, přesvědčte se sama. Podívejte se. To musí být nějaký slavný egyptolog. On o sobě tvrdí, že je to jaderňák, ale já nevím, co tohle slovo u vás znamená. No, egyptolog nebo jaderňák, tím teď nebudeme ztrácet čas. Už jste měl možnost seznámit se s mojí dcerou. Ano, madam, měl. No a co jí říkáte? Hezká, ne? Zikr, jistě. No a vy jste taky takový hezký. A i dobře zabezpečený, jak tak koukám. Mami! Máte nějakou ženu? Nebo známost? Ne. Totiž, kde máte manžela, madam? Právě nosí lyže do sklepu. Aha, tak to bychom měli zkontrolovat, jak mu to jde. Aby mi tam tak něco rozbil, až se tam bude těmi lyžemi ohánět. Víte, sklep je plný starých a křehkých věcí, znáte to. Jak já ho znám, tak se mu to už určitě povedlo. No, jako na zavolanou. Necháte ho tam ještě 5 minut a budete z toho mít kulničku na dříví. No to mi vůbec ani neříkejte. Co to s těmi alpskými muži je, Alžbětko? Jsou takový uspěchaní, chvíli neposedí, nepostojí. No takhle jsem si to teda nepředstavovala. Náhodou, mně to vyhovuje. Aspoň budeme mít s Františkem větší soukromí. No, tak toho se právě bojím. Kdo tu na vás dohlédne, zatímco tu nebudu. Počkej, ty s náma nebudeš lyžovat, ale ty jsi zbrala lyže i kombinézu. Ale to bylo jenom z takového rozmaru. Na sjezdovku mě nikdo nedostane. Nikdo. A nebudeš se tady nudit? Takhle sama, jenom s těmi divnými alpskými muži? Ne, podívejte. Léčivé prameny v Baden-Badenu. Vyhřívané koupaliště, sauna, siřičité prameny, ty jsou dobré na klouby. A jak tam budeš jezdit? Řídí to odsud 30 km cesty. Zeťáček mě tam určitě velice rád doveze. A vůbec, mohla by si jezdit se mnou. Taky by si zasloužila trochu té relaxace. Podívej, dělají tam tajské masáže. To je sice moc pěkný, mami, ale já bych přece jenom chtěla radši trávit čas se svým manželem. To ti ten kašpar nestačí doma? Taky by si mohla trošku povyrazit jednou, když už si v té cizině. Tady to sice, koukám, nestojí ani za zlámanou grešli, ale v Baden-Badenu bychom si mohli užít nějakou tu srandu. I když, možná ještě není všechno ztraceno. Haló, mladý pane. Ano. Nepotřebujete s něčím pomoct? Vypadáte trochu ztraceně. Už jste se seznámil s mojí dcerou. To nemá cenu. S dcerou? Ne, prosím. Taky je vám taková zima, že? No, určitě. Tak se tady posaďte, sedněte si. Tak, Alžběto, seznamte se. A já zatím trochu přitopím v krbu. Ne. Omlouvám se. To nic. Stejně ty výpočty byly špatně. Vážně ale nevypadáte dobře. Tedy, tak jsem to nemyslela. Já jsem jen chtěla říct, že jste nějaký bledý. Vypadáte jako nějaký upír. To je jenom tím, že jsem nebyl už dlouho na slunci.
Mohu vás ujistit, že upír tedy opravdu nejsem. No, já nevím. Abyste se ke mně třeba v noci nepřikrál a nechtěl mi vysát krev. No tak to vás mohu ujistit, že opravdu nehrozí. Přísahám. Vy jste srandovní. Povězte mi ještě něco zábavného. Tak třeba víte, kolik matematiků je potřeba na výměnu žárovky? Za tu vázu se vám velice omlouvám. Vůbec jsem si při tom manévrování nevšiml. Příště to stěhování raději nechte na mě, pane kapitáne. Pokusím se. A ty tady děláš co s tím člověkem? Okamžitě z něj koukej, sklísta Alžbětko. Ty jsi ale žárlivec. My jsme si tady s pánem jenom vyprávali vtipy, že ano? Jo, tak vtipy, to známe tohle. A vy máte v plánu co, maminko? Snažím se přitopit v krbu, to nevidíš? Já doufal, že se snažíš letět komínem. Paní, nedělejte se s tím prosím starosti. Hned teď zavolám svého pomocníka. Kde seš ty budíš k ničemu? On je tu ještě nějaký další muž. No výborně. Taky cítíte ten třas? Podívej na něj, Františku. Mně bylo hned divné, proč je ten člověk tak balí. On má určitě horečku. Běž a dones mu nějakou deku. Co pak já vím, kde je tady nějaká deka? Vždyť mě ještě ani neukázali, kde mám pokoj. Vidíte, musíte ten oheň rozdělat hned teď, nebo nám tady chudák umrzne. Kdo ví, kde se ten váš budíš k ničemu toulá. Jestli to není nějaký opilec. Mami, já ale taky cítím nějaký třás. Pojď si sednout, třeba ho cítíš taky. Ne, prosím, ne. Všichni k zemi! Pozor, pozor. Pane, můžete mi říct, co se děje? Obávám se, pane kapitáne, že naši chatu zasáhla lavina. Lavina? A jak moc je to zlé? Obávám se, pane, že... Velice zlé. Takže chcete říct, že jsme tady uvězněni? Tak to je konec. Už jsem za svůj život zažil ledacos. Krupobytí, povodně, létající polystyren. A teď i lavinu. Mocný živel přírody opět udeřil a vyvolal v lidech paniku. Ve mně však ne. Kde pak? Pravého jederňáka, toho přece si za poznáním, nemůže nic zastavit. Naopak, taková lavina, ta má celou řadu výhod. Tak například je to skvělý světelný a zvukový izolant. Nedokážete si představit, jak člověka ruší, když mu do výpočtu svítí slunce, cvrlikají ptáčci nebo z vedlejšího bloku hrají reprobedny. Proto jsem také odešel ze Strahova sem, do hor. A bylo to znát. Už jenom 42 příkladů mi zbývá a budu mít spočítaného celého Děmidoviče. Tolik dnů, nocí, měsíců, ba i let jsem s Borisem Pavlovičem strávil. Ale brzy tomu všemu bude konec. Dokáži to, co se ještě nikomu nepovedlo a vstoupím tak mezi matematické legendy. Už se nebude učit jenom o Košim, Švarcovi a Buňakovském, ale i o... Udělala jsem ti tu polévku. Pojď si honem pro ní, než ti vychladne. Čínská polévka, můj tajný zdroj síly. S nimi to počítání půjde ještě mnohem rychleji. Nalej mi další. Ne, Jak ne? Jdi s sebou. říkám, že ne. Nenaleju ti nic.
Nedovolím, aby ses mi tady opil. Zvlášť ne teď, když jsme v takovéhle prekérní situaci. Můžu si dělat, co chci. No to teda nemůžeš. Co pak v sobě nemáš ani špetku rozumu a zodpovědnosti? Proč jenom já jsem si ze všech svých známých musel vybírat zrovna tebe? Akorát nás oba přivedeš do záhuby. Já nechápu, čeho se furt tak bojíš. Co si asi myslíš? Pokaždé, když se opiješ, tak prozradíš každé svoje tajemství. A teď, když jsme tady uvěznění s tím policistou, tak by to asi nebyl úplně nejlepší nápad. Prosím tě, jdem tady přece jenom na dovolené. A navíc, myslím, že má svých starostí dost, co jsem se tak díval. Nebo si opravdu myslíš, že by ho zajímalo, jak jsme spolu vyloupili? Nikdo, nikdy, nikde nic nevyloupil. Jasný? No, když mi nalíš ještě jednu, tak se mi to možná vyjasní. Dobrý večer. Budete si přát připravit večeři? Samozřejmě. Co máte? Dovoluji si vám nabídnout specialitu našeho podniku, domácí obstruha na kmíně. To zníla hodně. Ryby já mám moc ráda. A něco jiného tam nemáte? Bohužel, čerstvé rybí maso se kazí nejrychleji, takže je třeba ho co nejrychleji sníst. Ale budete-li mít zájem, mohu vám nabídnout třeba uhoře. Toho tu máme také. A když se začne kazit vepřové? Mám chuť na pořádný výneršnic. Já bych si, prosím, dal jenom polévku, jako obvykle. Ale no tak, přece nebudeš jíst polévku, když se tady podává taková specialita. Měl jsi vůbec někdy pstruha? No, jednou ho u nás v menze udělali. Ale já jsem si radši dal smažený sýr, protože byl o 9 korun levnější. Tak si dáš pstruha dneska a žádné omlouvání. Takže to budou 4 pstruhové. Poslyšte, pane Helmute, Ano, mohl bych mít jednu takovou drobnou otázku. jistě. Jak dlouho ještě bude trvat záchranářům, než se sem k nám dostanou? No, řekl bych tak 1, možná 2 týdny. 2 týdny? To snad žertujete, ne? Aha, asi ne. Ale přesto mě napadá, určitě už se vám někdy něco takového stalo, ne? Tak to aspoň probíhalo nějaké bezpečnostní cvičení záchranářů. No vidíte, tak byste mohl vědět, jak dlouhým to se může zabrat. No, nějaké bezpečnostní cvičení tady skutečně probíhalo. Ale že bych dával zrovna 2krát pozor. No výborně, nedávat pozor na bezpečnostním cvičení. Jak si někdo může dovolit takovou nezodpovědnost? Ti tady jde o lidské životy, člověče. Pane kapitáne, já vás ujišťuji, že nemáte sebe menší důvod se o svůj život obávat. Tahle chata je velice odolná. Když se pod sněhem nezroutila doteď, no tak už to nějakých těch pár dnů vydrží. Máme tu pár funkčních dieselgenerátorů na výtok, takže zima vám určitě nebude. No a pokud jde o jídlo, nepoznáte žádný rozdíl od běžného chodu provozu. Jediný problém, který by snad mohl vystat, by byl nedostatek Podívejte svíček. se, to stačí. Já vám věřím. Ale proč se vůbec nepokusíme o nějakou záchrannou operaci sami? Nějaké lopaty to určitě máte a třeba nejsme tak hluboko, jak si myslíte. A vy někam chvátáte? Nejste snad spokojeni s mými službami? Ale vaše služby jsou nadstandardní vzhledem k situaci. Ale jestli tady budu muset zůstat ještě další den, tak se z toho asi zblázním. Rozumíte už? Ano, ponorková nemoc, to znám. No, mohu vám nabídnout nějaká antidepresiva, pak když vám to pomůže. Antidepresiva, to si radši pomůžu sám. Vidíte toho okmelku? Stačí trocha stresu a už se hrne k láhvi. Kdyby se takhle ochotně hrnul k lopatě a vyhrabal nás odsud. Také jsem kdysi mýval takovéhle tendence. Ale od té doby, co jsem absolvoval zkoušku z termodynamiky, už mě nic nerozhází. A s lopatou to náhodou neumíte? Jenom teoreticky. Takže ty tvrdíš, že se ničeho nebojíš, jo? To jsem úplně neřekl. Nemáš třeba strach z létání? Ne, na letání od zkoušek, to už jsem si zvykl. A co třeba strach z pavouků? S těmi jsem žil na Strahovské koleji, ti mi vůbec nevadí. A co třeba strach z těch, no, jak se jenom jmenují? Jurský park. Tyrannosaurů, těch se nebojíš? Tak tyrannosaurů, těch se ale vůbec nebojím. Slyšíš ho, mami? To je hrdina. Kdybych nebyla vdaná, hned bych si ho vzala.
To se dá snadno zařídit. Co prosím? Ale to byl jen takový žert, viď mami. Já jsem to náhodou myslela smrtelně vážně. Ale nech toho. Slíbila jsi mi, že se o tom na dovolené už nebudem bavit. Jen ať si to tady mladý pán poslechne. Představte si, jaká je moje dcera bláznivá. Na vesnici máme sousedy. Mají ohromný statek. Chalupu, dvoupatrovou. Koně, slepice, prasata, dokonce i vlastní kozy. No, a taky mají syna. Venca se jmenuje a je v nejlepších letech. A místo toho, aby si ho tady Alžbětka vzala, jak se sluší a patří, tak se provdala za nějakého starého vyčpělého policistu, který by klidně mohl být její dědeček. To není pravda! Maximálně tak můj otec! To by se dalo lehce spočítat. Kolik mu je let? Hodně, ale rozumíte tomu? Takový věkový rozdíl, no to by se za našich mladých let netrpělo. Tak jestli je pan kapitán bohatý člověk, tak by se na tom nějaký racionální důvod dal nalézt. Prosím vás, ten bohatý, vždyť je to státní zaměstnanec. Jenom na tuhle tu dovolenou vydělával 3 roky. No a podívejte se, jak to dopadlo. Snad si nemyslíš, že může za tu lavinu? No to ne, ale kdyby bylo po mém, zastavíme se už v Baden-Badenu a k horám se ani nepřiblížíme. To není tak úplně pravda. Tak pardon, že jsem si chtěla jednou v životě zaližovat. Příště raději pojedeme k moři, abys byla spokojenější. Jo, tak k moři, jo. V zimě. Jo, někam hodně daleko, třeba do Austrálie nebo na Tahiti. A víš, kolik taková věc stojí? Jak byste asi na to vzali? Na to by ten tvůj mužíček musel vydělávat až do smrti. Když bychom nevzali tebe, bylo by to o celou polovinu levnější. A to by si mě jako nechala doma, samotnou. Ale nebyla bys tam sama. Jo, tak takhle to tedy je. To jsme to s těma dětma pěkně dopracovali. Člověk se o ně od malička stará, krmí je, přebaluje je, dělá jim domácí úkoly, kupuje jim každou polovinu, kterou někde uvidí. A takhle se mu odvděčí. Odejdou z domu, vezmou si prvního budiš k ničemu, kterého někde potkají. A potom si chtějí jezdit po světě a svoji vlastní matku chtějí nechat hnít doma. No řekněte mi, je tohleto spravedlivé? Ale mami! Vždycky jsem pro tebe chtěla to nejlepší. Vždycky. A teď, když si to nejlepší pro sebe, se na mě takhle vykašleš. Styď se! Ale mami, já jsem to tak nemyslela. Paní Beato! Tak, vstup je hotový. Dámy. Kam zmizely dámy? Ty jsi tady viděl nějaké dámy? No jo, jsem si mohl myslet. Řeknu ti, Franto, už jsem toho viděl hodně, fakt hodně. Ale tohle. Tam má teda pár. Teď si představ, že to máš každý den. Pořád dokola. Ty vole, ta ženská, ta je gramofon. Kdyby jako gramofon, spíš jako ďábel, jak mi neustále strpčuje život. Řeknu ti, sice se v domácím násilí tak nevyznám, ale někdy bych ji nejradši... No, někdy vízí. Někdy bych ji nejradši nahlásil na policii za to všechno, co mi dělá. A proč to nikdy neudělal? Ale za ty nervy mi to nestojí. A navíc, brzo si budeme s Alžbětkou pořizovat nový byt, tak se od té furie konečně odstěhujeme. To máte fajn. Ale zas na druhou stranu víš, jak to chodí. Přepadnej, nuda, stes a hned je u vás nakvartírovaný. No vidíš, to mě ani nenapadlo. Co já jen budu dělat? No, možná bych v něčem věděl. Počkej, a jak to myslíš? No, my zločinci mezi sebou máme dobré vztahy a já mám určité kontakty a možná by se mi mohlo podařit sehnat nějakého nájemného vraha. Ty zločinec, ale prosím. A co pak zproved? Počkej, nech mě hádat. Na tohle, já jsem expert. Jsem zvědav. Vypadáš na nějaký pojistný podvod, ne? Ne? Tak v tom případě je to jasná dopravní nehoda, to se stává každou To zrovna. Taky ne? Tak já už ne. Vyloupil jsem banku. 100 000 eur. Jako úplně sám? Ne, úplně sám ne, ještě mi v tom pomáhal tamhle Totiž. Ještě
aby mi v tom někdo pomáhal. Ale i tak, 100 000 euro, to si jen tak nikdo z banky neodnese. To ne. No ale zase teď to musíme dělit 2, že jo, takže to zase takový úspěch není. Hele, kdyby tolik peněz ukradl u nás ve městě, tak je z tebe hned kriminálník numero 1. Zabývalo by se tím celé naše oddělení. Takovou pozornost by určitě stála. A kolik let jsi za to vůbec dostal? 8 let, ale minulý týden se mi podařilo z vězení uprchnout. Vážně? Jsou věci. A proč jsi vydal zrovna sem? Byl to nějaký spontánní nápad, nebo si to tady uznal z dřívějška? Neřekneš mi to? Jak myslíš? Každopádně si to shrnu, no? Ty jsi zločinec, po kterým pátrá celá místní policie. No, vlastně jo. A já jsem policista, který zločince zatýká, ne? No a? Takže když si dám 2 a 2 dohromady, tak mi z toho vyplývá, že te teď budu muset zatknout. Ty jsi srandista. Počkej, ty to myslíš vážně? Sedni si, sakra. Samozřejmě, že to myslím vážně. Zatknu tě. Leda, že bychom spolu uzavřeli takovou tajnou dohodu. Pak bych na to tady dneska mohl úplně zapomenout, žádný zatýkání by nebylo. Dohodu, jo? No, tak co mi zbývá, povídej. Zbavíš mě tchýně. To je vše. To je vše? Víc nic? Ježi, já už myslel, co nebudeš chtít. No, a jak bys si to představoval? Prášky, klasika, nebo něco pro fajnšmekry, co? Pak, žádný násilí, žádný prášky, nic takového. Prostě jenom zabavíš, než se odsud z té laviny pěkně dostane. Zabavit? To si děláš srandu takovou fůry, co pak si nevěděl, co tady předvedla? Takže ji nemůžu radši sejmout? Pak, když jsi ten geniální zločinec, tak určitě na něco přijdeš, co? No. Takže, platí? Plať. Tak to vidíš, milá zlatá. Takovou šikovnou a hodnou holku si vychovala. A jen si z ní na vteřinu spustila oči. Hned udělala takovou hloupost a zkazila si celý život. Asi jsem jí měla přečítat místo pohádek červenou knihovnu, aby věděla, jak to v životě chodí. A nebo jsem s ní měla víc chodit na oční, když si našla takovouhle lásku na první pohled. To i ten můj neboštík manžel byl větší štramák. Aspoň si vždycky oholil to strniště, co měl na bradě. Za to tenhle. Škoda slov. Na Bělehrad. No teda, zeťák. Ten Bělehrad do smrti nezapomeneš. Takovou ostudu mi tady děláš. Kdyby si aspoň na sobě neměl tu uniformu. Ale takhle znevažovat policejní řád, že se nestydíš. Jo, tak pán si na dovolenou vzal pistoli, jo? A to jsme jako v nějaké Americe, aby si mohl s tou pistolí chodit normálně po baráku. Nejsme. Takže tohle půjde ke mně a dostaneš to až na konci dovolené. A teď pojď ty jeden, budíš k ničemu. Děkuji, jestli mi nechala u sebe včera večer přespat. Byla mi v pokoji nějaká zima. Nemohl jsem se vůbec soustředit. Ale to nic nebylo. Jestli chceš, tak u mě dneska můžeš přespat zase. I když asi bych se měla nejdřív zeptat svého manžela. Ale včera mu to očividně nevadilo, když za mnou v noci ani nepřišel. Pane Helmute, nevíte, kde by mohl být? Od včerejšího večera jsem vašeho manžela bohužel neviděl, madam. To je ale záhada. Snad se nerozhodl vykopat si díru ven.
Františku, jestli jsi tam někde venku, tak toho okamžitě nech a vrať se zpátky. Toho bychom si určitě všimli. Taková manuální práce, kdy nadělá spoustu rámusů. Kladiva, zbíječky. Kolikrát se u toho ani nedá počítat. Vašeho manžela určitě brzy najdeme, madam. Nemohl se odsud přece jenom tak sám od sebe vypařit, že? Ale mám pro vás pro všechny dobrou zprávu. Madam, neposadíte se raději? Víte, vzhledem k vašemu stavu, aby to s vámi jaksi nešvihlo. Vy máte taky dobrou zprávu. Ano? To už jsi dneska druhý. Vážně. Ano, díky té lavině jsem pokročil ve své práci a už mi zbývá spočítat jenom jediný příklad, když budu mít hotového celého Děmidoviče. Nesmrtelná sláva je mi na dosah. Slyšíte to? To je úžasná novina. To se musí oslavit. Helmute, šampaňské, prosím. Jistě, madam, hned se po nějakém pohlédnu, ale nechcete si raději nejdřív poslechnout mou novinu? Já bych si nejdřív dala radši to šampaňské. Šup, šup. Už pro nějaké dobu. Šup, šup. A to jsem jim jenom chtěl říct, že se mi povedlo zprovoznit vysílačku a kontaktovat horskou službu. Ujistili mě, že záchranář už je na cestě a bude tu každým okamžikem. Všem, jak se na ně tak koukám, asi si to budu muset nechat pro sebe. To šampaňské. Už jdu. Možná bychom s tím měli ještě počkat. Už kolikrát se mi stalo, že mi jediný příklad zabral třeba celý půl den. Když ti to bude trvat dlouho, tak budu muset začít oslavovat bez tebe. Ukaž mi ten příklad. Jo. Tak, to vypadá úplně stejně jako ten příklad předtím. Taky jsou tam nějací divní hadi a nějaká X. No, s tím si poradíš. No jo, ale poslední příklady bývají vždycky ty nejtěžší. Podívej, jsou u něj dokonce 2 hvězdičky. A to znamená, Já vím, co to znamená. Když ho nezvládneš vypočítat, tak ho jednoduše přeskočíš. Nebo ho z té knihy vytrhneš. Já jsem to tak dělala celou dobu a nikdy si toho nikdo nevšiml. Přeskočit? Vytrhnout? Tak to teda ne. Já jsem poctivý a poctivý zůstanu. Ten příklad spočítám, nebo zemřu při jeho počítání. To je tak romantické. Kéž by mi tohle někdy řekl můj manžel. Alžběto, budu tě milovat, nebo zemřu při milování. A už si ho dneska viděla. Ne, kde je? Tak to buď ráda. Okamžitě mě za ním zaved. Jen si pěkně sedni a uklidni se. Včera byl na lovu a ještě teď se té opice zbavuje. Měla bych mu donést snídaní, aby neměl hlad. Ten teď nebude mít na jídlo ani pomyšlení. Přesně to jsem chtěla říct. Vážně? A víte, co taková věc znamená? Jaká věc? No, když 2 lidé chtějí říct ve stejný okamžik tu samou myšlenku. Nevíte? To znamená, že oba dva uvažujeme naprosto stejně, jako bychom byli nějak propojeni nebo snad zpřízněni. Ale jděte. Nevážně. Já pozoruji vás už delší dobu a musím říct, že se mi opravdu líbíte. Dokonce bych řekl, že jste můj typ. Já? A váš typ? A nemyslel jste spíš Alžbětku? Ne, myslel jsem vás, paní Beato. Vypadáte jako, silná a zkušená žena. Povězte mi o sobě něco, prosím. No tak to zase prk. Nejdřív mi musíte říct něco o sobě vy. Celou dobu, co jsem tady, si chováte na nejvíc podivně. Vyhýbal jste se mi, ignoroval a najednou tohle? Na tom je něco podezřelé. To všechno mohu vysvětlit. Totiž, víte, já jsem básník. No, to nevysvětluje nic. Básník a píši básničky o malebné alpské přírodě. Já totiž zbožňuji přírodu. Tak to musíte přijet někdy k nám do Jižních Čech. Tam máme taky malebnou přírodu. Už jste psal někdy nějakou báseň o rybnících? Ne. Tak musíte přijet a inspirovat se, nějakou napsat. To ale ještě pořád nevysvětluje, proč jste se mi tak vyhýbal. No proč? Protože, jakmile jsem vás poprvé spatřil, splála ve mně taková vášeň a taková touha, že jsem se nemohl soustředit na svoje dílo. Nemohl jsem spát, jak jsem na vás musel neustále myslet, ale dnes jsem se rozhodl, že už vám musím vyznat svou lásku, abych se už déle netrápil.
toho vyhovovat, madam? Ano, jistě. Ovšem, zatím mi doneste prosím jen nějakou vodu. Tady se to zřejmě ještě protáhne. Jistě, madam. A jak jste na tom z finančního hlediska? Co prosím? No, na peníze se ptám. Nepřijde mi, že by nějaké tohleto čmáhrání na papír mohlo nějak dobře vynášet. Kolik máte na účtě? No, na účtě moc ne, ale chcete prozradit malé tajemství? V hotovosti mám 100 000 eur. 100 000 eur. A to je hodně. No, dokud nekrachne Řecko, tak si za to mohu koupit, tak vám za to mohu koupit například luxusní automobil nebo cestu kolem světa. No, oboje nutně potřebuji. Dobré ráno, maminko. Jak pak jste se vyspala? No, rozhodně líp jak ty, jak tak na tebe koukám. To máte sakra pravdu. A co to tam s vámi dělá ten člověk? Tomu bys nevěřil, Františku. Tady pan Gaston vyznal mamince lásku. Mamince lásku! To je moc milé, pochopitelně. Maminko, neomluvila byste nás na chvilku? Ale určitě, běžte si s Alžbětkou kam chcete. Já už vás vůbec nepotřebuji. Ne, já myslím, jestli byste mi na chvíli nepůjčila tamhle pana Gastona. A proč? Ale potřeboval bych si s ním promluvit ohledně jedné takové drobné záležitosti. Bude to jenom okamžíček, 2 minutky, pak mu zase vrátím. V žádném případě. Mně je úplně jasný, o čem si s ním chceš promluvit. A proto říkám ne. Vlastně, když na to tak přijde, madam, já bych si také tady s panem Gastonem potřeboval o něčem důležitém promluvit. No a ještě ho v tom podporujte. Gastone, chcete jít tady spát? Nebo tady chcete zůstat se mnou? Samozřejmě, že chci zůstat s vámi, bráto. No a je rozhodnuto. On nikam nepůjde. Půjdete leda tak vy dva. Já ovšem na svém požadavku musím přesto trvat, madam. Víte, on je Gaston můj zaměstnanec. A zaměstnanec? Ale Gaston je přeci básník. Básník? Básník? Povězte nám nějakou básničku, pane Gastone. Básničku? Nějak mě asi teď přepadla tréma před takovým nečekaným publikem. No to nevadí, tak nám ji napište na papír. Před námi se nemusíte stydět. Určitě jste dobrý básník, když dokážete vydělat tolik peněz. A navíc, my poezii stejně moc nerozumíme. Tak moment, zdá se, že tu došlo k velikému omylu. Tenhle člověk není žádný básník a nemá v hotovosti 100 000, nýbrž pouze 50 000 eur. Co to tu vykládáte? Gastone, řekni mu něco. Já si musím odskočit kamkoliv. A dost! Maminko, kde pak jste vzala tu pistoli? Zakopla jsem o něm včera večer, když jsem šla do koupelny. Ležela vedle tvého opilého těla. Koukejte, okamžitě položit, nebo tady ještě někomu něco udělat. Mami, co to zase vyvádíš? Nech je, ať si to mezi sebou vyřeší sami. Jako chlap s chlapem. Jako chlap s chlapem? No, bychom se dočkali. Já chci odpověď vědět teď hned. Gastone! Ano? Jak je to s těmi penězi? No, Ježíš, tak já ti to teda řeknu. Nejsem žádný básník, to jsem si jenom vymyslel, abych tě zabavil. Ve skutečnosti jsem zloděj. Zabavil Ale zloděj? není to moje vina, to on mě k tomu donutil. Jak jsi ho k tomu donutil? Tak do toho ti ale vůbec nic není, krašpla jedna stará. Tady Helmut a já jsme totiž bratři. Bratři? To je ale šokující odhalení. No ne, takže chápu to správně. Vy a váš bratr jste vyloupili banku, ale proč? No proč? Potřeboval peníze na rekonstrukci téhle chaty, ale potom zjistil, že mu na účtu nezbývá jediný cent, tak přišel s tím úžasným nápadem na vyloupení banky. Zprvu se to zdálo docela snadné a jako v pohodě, ale teď je konec, úplný konec a to jsem teprve minulý týden utekl z vězení. Uprchlý zločinec. A tady, slyšíš to, Františku? Slyšíš to, zeďák? Celou dobu se tady producíruješ v uniformě a přitom nám pod střechou žijí 2 zločinci, jeden uprchlý. A ty si toho vůbec nevšimneš. Ty seš tak neschopný. To není pravda! Nejsem neschopný, náhodou o tom vím už dřív než ty! Cože jsi? Františku, ty jsi o tom celou tu dobu věděl.
A nic si nám neřekl. Jak si jen mohl. Ale miláčku, vím to teprve včerejšího večera, když mi to řekl tamhle pan Gaston. Já to věděl. Když se napiješ, tak tu hubu nezavřeš. Omlouvám se. Asi mi to muselo nějak ujet. Stejně jako ti to udělal teď, koukám. My dva jsme spolu navždycky skončili, si pamatuj. Takže ty jsi mluvil s uprchlým zločincem, který se ti přiznal. A ty jsi s tím nic neudělal? Jak to? To se složitě vysvětluje, maminko. Nepokoušej moji trpělivost. Prosím vás, odložte tu zbraň, nebo tady dojde k nějakému úrazu. Víš, čeho jsi se dopustil? Napomáhání trestného činu. Co? Slyšel jsi správně. A teď vázej těm svým kamarádičkům do řady. Ať vás mám všechny pěkně na očích. No dobře, ale potom odložíte tu zbraň a necháte mě, abych ty zločince zatknul, ano? No dobře, ale dělej. Ruce nad hlavu, všichni. Co se to tam venku děje? To bude jistě on, náš zachránce. Zachránce? Myslíte vaše kumpána? Ne, já myslím záchrana. Tak jsem tady. Maminko, já chápu, že musíte být vyděšená, ale nemá cenu dál zbytečně panikařit. Františku! Společně tu situaci celou vyřešíme. No, já s tebou nic řešit nebudu. Co? Františku! No, podívej si, co jsi způsobil. Já? Co jsem já způsobil? No ano, celou dobu jsi se tady jenom opíjel a donutil si mě, abych svou rodinu chránila sama. Co pak tomuhle ty říkáš nějaká ochrana? Chováš se jak nějaký pistolní na divokém západě akorát. No, ty se taky museli chránit sami, když se šerif Salonu ožral. To nemá cenu, tahle diskuze. To jsem ženská. Pánové? No tak to se mi snad jenom zdá. Už mlčte, maminko. Teď půjdu ven zatknout ty zločince, ale pamatujte si, s váma jsem ještě neskoncoval. No já s tebou taky ještě ne. Františku, ten člověk nedýchá. Ano! Přátelé! Nemusíte se bát. Tento příběh, tedy, jak tak koukám, tak alespoň můj příběh, dopadl šťastně. Děmidovičovu sbírku jsem dopočítal a dokázal tak to, co se ještě nikomu nepovedlo. Když o tom tak přemýšlím, bylo to vlastně docela triviální. Asi si budu se najít něco obtížnějšího. Třeba takovou modrou smrt. Tak se na to podívejme. První definice. Diferenciálním operátorem bla bla bla. Since